dalším bodem je úprava rozpočtu 4/2015. Předložené materiály jsou návrhy úpravy rozpočtu číslo 37 až 49, které většinou vznikly z důvodu, že naše nadřízené orgány v minulosti vytkly, že ne dostatečně průběžně provádíme průběhu změny rozpočtu, jestliže se ukáže, že ta položka už je překročena. Takže některé položky jsou opravovány z tohoto důvodu. To je například ta položka 1355, další jsou proto, že a i ta nakonec ta další 35, klubíčko, je z toho samého, že my jsme připravili rozpočet, tak jsme brali za základ ty samé příjmy, jako byly před tím roce, ale ty příjmy byly poněkud zvýšeny, takže se to projevalo i v rozpočtu, který je připravil. Mezi největší změny patří do rozpočtová změna číslo 40, ve které se 1 240 000, jak se projevalo, byl prodej pozemků za Sedradiště. Separovaný odpad, je to ten samý bod, jako jsem uváděl. Předešle je, že jsme překročili ty příjmy za separovaný odpad. Co se týče dotací, je to jasné, že přijmeme, musíme také zařadit do rozpočtu. To se týče, týká i toho rozpočtu, že je 45, 46, položce 31.19 navrhujeme se zvýšit fond školského rozvoje 150 000 na 450 a je to proto, že základní škola požádala o dotaci na zvýšení kvality výuky cizích jazyků, co jsme jako rada považovali za správné a prospěšně, proto navrhujeme dnešní zastupitelstvu, aby to odsouhlasil. Kamenový systém, to je operační, to je úprava rozpočtu číslo 48 za 50 000 korun, aby poprosil pana tajemníka, aby vám to krásně vysvětlil. To je první etapa toho kamerového systému. Je to kamerový systém, který děláme v spolupráci s kriminálkou, kde vlastně jako to mají hodoměřice, jako to mají přílepy, něco je i v rozkolkách, že se monitoruje průjezd vozidel z Lipčic na těch hlavních třech výjezdech, s tím, že vlastně, když se stane nějaký trestný čin, tak ta kriminálka s tím pracuje a ten systém musí být tak dokonalý, že pozná prostě v noci, pozná číslo auta, pozná řidiče, hlavně to číslo auta, pozná, že se mapují, jaká auta jsem vyjížděla, jaká vozidla jsem vyjížděla, protože jsou tady gangy z okolí, které jako navštěvují samozřejmě okolní obce, všechny Lipčic a těch hodnořící se podařilo velice úspěšně už najít nějaké stopy. To znamená, že ty pozice, my máme tu výhodu, že máme tři pozice, kde máme jak technický kabel, díky společnosti Lipčice ne, tak tam máme prout z veřejného osvětlení, trvalý prout, jestli to říkám správně, že nemusíme tam mít baterie, to znamená, ten systém o to bude velice, velice jednodušší, čili je to jenom obsazení. Obsazení těmi přístroji. U těch přístrojů to je celkem složitá situace, kde si nerozvládl ty detaily. Čili na základě ty peníze by se mohla pokusit se vystrojit jedna pozice. Která to bude v 40 letkách nebo v Chýnově, nebo na konci Karlovské. To ještě nebude jasné. Děkuji. Máme nějakou evidenci, kudy nejčastěji se vyjíždí? Kriminálka neřekne taky. My jsme jediný průzkum tohle, co jsme dělali, když jsme rozmístěvali ty omezovací zařízení snížení rychlosti, co jsou umístěny na několika místech v Lipčicích, tak se nabídla nějaká firma Jartis, že nám tady udělala nějakou statistiku jezdů, takže k tomu existuje už tak 3-4 roky starý vlastně. Já hlavně nevím. Já ještě dodám, že samozřejmě ten systém má obrovskou funkci preventivní, že prostě ty, kteří to dělají, to vidí, co to je, a jestli je pořadovce vyšlání. Tak já bych pokračoval. V celkovém souhrnu navrhované změny se projevují v rozpočtu, to znamená ty příjmy, které
rozpočet jsou o 1 493 000 vyšší než výdaje, které jsou tady ty smyky. A z toho důvodu a další navrhuji dnešního zastupitelstva, aby materiál byl přijat. Děkuji za diskuzi. Já bych chtěl v souvislosti navrhoval, měl návrh jako vypustit rozpočtové opatření 48.2015 z toho důvodu, že tento systém nebyl projednán v zastupitelstvu, pokud tím tak nebyl projednán ani s veřejností. Myslím si, že všemu se váží některé otázky typu, co to říká úřad pro ochranu osobních údajů a podobně. Proto bych navrhoval toto v tu chvíli vypustit a po tu částku 50 tisíc navýšit rezervu. Dobrá, jak se to myslel, co tomu říká úřad? Úřad pro ochranu osobních údajů. Úřad pro ten jenom oznamovací povinnost. Ne, ale nemá se dohodu. On se vyjádří tak, že ty to oznámíš jako na úřadě a on tě to potvrdí. Nemáme dohodu, to se ještě neřekl, máme dohodu s policií České republiky. Záznamy budou zpracovat oni a ne my, takže my. My už tohle máme za sebou, tady jde kamerový systém. Tady kamerový máme všechno, to už tady je, to už je kamera jedna. Je rozšířený. No, přesto nevrhuji to opatření. Ale my už máme i komunikaci s úřadem, jo. Máme komunikaci, máme i vyjádření, kde se píše, že berou na vědomí, avšak data zpracovávat ve smyslu nějakého řádu, my nenahlížet policie, ano. A ještě tak druhý důvod, kde je to projednáváme zastupitelstvu. Zastupitelstvu to projednáváme teď. Ano, tak jistě jsme ten tvůr, tady důvodová zpráva se skládá ze věty položku kamerový systém částce 50 tisíc. Myslím si, že je to dostatečný materiál pro to, aby jsme byli schopni nějakým způsobem posoudit, proto bych navrhoval a žádám to hlasovat, tuto položku vyřadit a být navýšit toto rezervu. Dobře, jestli to návrh. Ještě tam těm kamerám, kteří jednu už tu máme, to znamená nějakou, kterou už jakoby policie teda si toho přebírá za pak. Kamera, která vyjíždí na pošku. To my jsme měli staré kamery, které samozřejmě velice rychle morálně zastarali, které nebyly vůbec rozlišení. A teď máme tady jednu kameru, která vyjíždí na poštu, která už má 1920x1080. Nemá teda ten infrarád, ten silný infrarád čísel, tak budou mít nové. A takže ta už prostě pozná číslo auta, pozná ne úplně moci, právě ten obličej a policie to velice vidí. A to, co je tady takhle na budovu, to je taky součást toho, co policie si bere? Ne, to už je tak zastaralé, že to už nebude. To není funkční teda? No to by radši nebylo, když to funkční. Já se ptám, tak je to majetek mě, tak to už se můžeme přece vyjádřit. Já vím, je to třeba prevence už jenom. Takže jako, víte, že rozlišení PAL, který je 720x540, je dávno morálně překonané a opravdu to jako nebylo dostatečné. Takže tady vlastně už policie má nějakou delší dobu teda k dispozici to, co míří na poštu a jiný okolí a teď bude mít... A samozřejmě to, co připravujeme, je úplně něco daleko dokonalejšího, je třeba trošku dokonalejší kamera. Ale hlavně prostě tam musí být ten přístup, má infra zářiče, má, který vidíte třeba četnou přílepama. Potom to dokáže v noci přečíst z rychle jedoucího ozdaje čísla. To je to, kde měl to rozhodnout. O tomto vedeme další čas jednání s policií a myslím si, že je to příspěvek skutečně k omezení nebo k prevenci kriminality. Ještě jsem nevěděl, že ty peníze jsou naprosto minimální, těch 50 tisíc, protože to děláme s panem Manitem. Ve vlastní režii vyslali jsme zároveň říct veškerá data a tady úplnosti toho systému a dělám to sami za úplněné peníze, že bychom zabrali nějaké speciální firmy. Takže jako kdybychom to měli dát s nějakou firmou, to nás začalo 50 tisíc. Já nechci zdržovat, ale jde takový příběh, ono nejenom na to prevenci kriminality, ale i obráceně. Můj soused v Praze byl na letišti naštěn, že chtěl dát někam bombu. Jo, on v té době dostal, kde by tam bomba měla být nebyl, ale neměl, skoro nemohl dát žádné alibi. A povedlo se mu na tu dobu, že na policii našli kamer, na tom kamerovém systému, že to ještě dělali tím někde jinde. Takže ono to má i na druhou stranu vlastně všichni, ale i vlastně ochrana věcí. Dobře, děkuju za názor. Hovoříme o úpravě rozpočtu, diskutujeme, takže další diskuze. Pokud tak není, byl tady návrh již
dříve Sochora, o tom, aby byla vypuštěna položka, to číslo si nepamatuju, 48, a tak dále souvislosti navýšení situace. Takže kdo je zase protinávrhu tedy, kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu, kdo se zdržel, já jsem to špatně měl se říct, proti, kdo je proti, omlouvám se, proti. Ne, už říkám o tom, že se omlouvám a je proti. Kdo je proti? A nyní, kdybyste mě dali prostor, kdo se zdržel? Zdržel se 1, 2, 3, 4, 5. Já se napíšu, kdo se zdržel, z toho mě to vyjde. Takže zdržel se. Součený, ano. Další se zdržel. To by nebylo těž taká. Máme tam 4, kdo se zdržel. Zdržel se 5. Tak, jsme u čtyřky, obecně závodná odzvážka o zákazu provozí. Já se omlouvám, že jste mě trošku mávali, musíme hlasovat, hlasovat jsem pro protinávrhu zase o návrhu, kdo je pro přijetí původního návrhu. Děkuju, proti.